ukradem mapku takovouhle. Mapka začíná Asuánem rybníkem. Tam se sejdeme všichni, kdo půjde, je klasická trasa k rybníku Asuán, na Hradce sejdeme. Od Hradce Asuánu půjdeme na Dešov, na Hornice Dešov. Mezi malým a velkým Dešovem půjdeme na Vápenku. A pak se tam můžeme za Vápenku rozdvojit. Kdo chce, může jít okolo vody, směrem na Hrad Vítov. Kdo chce jít s naší cestou, tak může jít po asfaltce rovnou na rumbu řeka Hrad Vítov. Poměr. Ty mazej! Mazej! Já potřebuji si vzít ten klasik. Co se dělá? Co? Co? Co je? Co je?
Kumbura. A ještě povídám. Kocor. Kocor. Kocor? On mluví málo, protože oni taky stavěl hnízdo a to už přestává být jako v topu, jo? Už prostě je takový... Co je? Malej, jo. Už by šel po mně. Tak se upo. Karkupo. Malej. Jo, jo, jo. To víš, jo. Nazar. Bubáčku, zahoukej, zahoukej, no. Bubánku. On je úplně blbý, on žárlí, jak lezu vedle, tak. On schválně chce. Co je? Co? Nedělej to. Ne. Nedělej to. Ne. Pojď se, co jsi mě tady udělal? Vidíš to? To se dělá? Kočor. To se takhle dělá furt? Ne. To nesmíš dělat. Ne. Rumburáku. Ne. Malej jsi? Co? Jsi malej, no. Jsi malá. Kočor. Na? To co je? Ahoj. Na skle. Ahoj. Na skle.